pozor. Výborně, to je ono. To je ono, výborně. To je ono, výborně. To je ono, výborně. To je ono, výborný. To je ono. To je ono, výborný. A je výborný. Dawaj pozor! To je ono, výborně! To je ono, výborně! To je ono! Asi dobrý! To je ono! To je ono, jasne, výborně! To je výborný! To je výborný! To je ono. Dobre, dáme počiatku? Nie. Zahni. To je výborný. To je ono. Výborne. Výborne. Dobre, dobre, ostaňte stáť. Iro, pust! Super! Čo mu dáme v rámci tréningu? Či? Áno, áno. Iro, pust! To je výborný. A ešte raz. Iro, pust! Výborný. Ešte raz. Iro, pust! Sadni. Odstup. Sadni. Hej, hej! To je výborný. To je výborný. Nie, daj mi pušečku. Výborný. Iro, pust! Výborný. Ešte raz. Iro, pust!